že budeme na veletrhu 4Arch sedět přímo na terase nového domu, hned vedle bazénu, bych teda upřímně nečekal, ale jsme tady u nového domu RD Rýmařov, který se představuje s velkou slávou. Tomáši, o jaký dům se jedná? No, Bungalov 248 je jedna ze čtyř novinek společnosti RD Rýmařov, kterou představujeme v rámci veletrhu 4Arch. Bungalov je velkorysý a vzbuzuje největší emoce díky svému nadčasovému designu a své exkluzivitě. Je to taky stavba, která je hodně veliká oproti těm dalším třem novinkám. Pojďme si dále představit i ty. Ten bungalov je opravdu veliký, je to veliký bungalov s plochou střechou a míří na nejnáročnější zákazníky právě svým využitím prostoru a samozřejmě i možnými nástavbami, který v sobě už obsahuje saunové části, fitness části, takže opravdu míří velmi vysoko a na ty nejnáročnější klienty. Ta velikost je tady evidentní, ale pojďme i na ty další tři novinky, abychom je nezastínili úplně. Nebudou určitě zastíněné. Ty tři novinky jde o vlastně patrové domy, to znamená tři další patrové domy v řadě family. Řada family znamená, že mají dvě plné podlaží. Všechny domy jsou zařazeny do naší nabídky a můžete je vidět na našich webových stránkách a v našich katalozích. Na veletrhu tady svítí číslovka 3% slevy, to člověk zbystří. To platí pro všechny domy a platí to výhradně na veletrhu nebo i poté, až skončí? 3% slevu jsme připravili k zahájení veletrhu 4Arch, ale dobrá zpráva je, že tato sleva platí až do konce října 24, takže je ji možné využít i po skončení veletrhu. Další věc, kterou jsem našel u vás na webu, jsou takzvané akční domy. Co to znamená? Připravili jsme dva akční domy, které mají výrazně sníženou cenu. Jde o domy, které plnily požadavky klientů a byly jedny z nejprodávanějších, a proto jsme se rozhodli dát jim ještě více utaženou cenu. A pak jsem našel ještě jeden bonus, a to je 200 000 korun. A ten se týká čeho? Řekli jsme si, že slev není nikdy dost, a tak jsme nasadili slevu, která se týká vyloženě takzvaně ideálních domů. Ideální dům znamená, že jsme připravili několik domů, které jsou dle požadavků a nejčastějších změn klientů připraveny tak, aby se mohly lehce nakonfigurovat. V případě použití konfigurace můžete získat nadstandardní slevu ještě dalších 200 000. V rámci veletrhu je tady spousta možné komunikace, lidi se hodně ptají, ale jak to bude, až skončí veletrh? Kam se jako zákazník můžu obrátit? Jako klient se můžete obrátit na naše obchodní centra, které jsou po celé republice, a rádi vám pomůžeme, připravíme vám nabídku, anebo vám pomůžeme zrealizovat váš vysněný dům.